Ahoj ty lidi, já se jmenuji Michal a dneska si povíme něco o tom, jaké používám kamery. První kamera, s kterou jsem točil, se jmenovala Sony Handycam Digital 8, jo? Nebo 8, chcete-li. A byla na kazety, jo? Ukážu vám, jak se to tehdy dělalo s těma kazetama, jo? Tak, tady jste museli zatáhnout tady tohle, vytáhnout to a ono se to takhle pěkně to vyjelo. Oh my god. A mohli jste přehodit. Měl jsem dvě kazety, jo? A jako nevyšlo se toho tam moc. Dnešní SD karty jsou úplně, oproti tomu, úplně skvělé, skvělá věc, jo? A tato kamera měla už tady display, takže špičková kamera od Sony. Ale není až tak těžká, jako. Dalo se to udržet prostě nějakou dobu v ruce a točil jsem s tím většinou horory ve sklepě s kámošima, kteří byli prostě nadšenci a měli jsme kameru. Ještě nebyl žádný YouTube a takhle, takže jsme to nedávali na internet a s tím, jelikož to bylo na kazety, tak to bylo komplikovanější to dát potom do počítače a sestříhat to třeba v Movie Makeru, protože byl problém s tím, že jste museli mít kabel a v počítači mít speciální zdířku na to, jo? Nebylo to na USBčko tehda. Takže to bylo komplikované, takže jsem to vždycky tahal jenom z kazety do větší kazety, jak máte, jak kdysi byla kazeta do videa, jo, VHSky. Tak většinou jsem to dával do VHSek a jsme se dívali prostě na videu. Jsem vzal video třeba do sklepa a dívali jsme se na to, co jsme natočili. A ještě bylo dobré ten střih na tom, jelikož jsem teda nemohl stříhat, tak jsem vždycky musel přetáčet do té polohy, která prostě byla nejlepší, aby to na sebe navazovalo, jo. Stříhal jsem teda přímo, jako kdyby tím, že jsem to dal na nějakou stopu a přímo jsem točil a věděl jsem, jak to tam bude probíhat a navazoval jsem to na to, takže střih byl komplikovnější, protože se stříhalo vlastně přímo v kameře, no. Takže žádná postprodukce. A tak, no. Takže tohle byla první kamera, jo, a ten displej samozřejmě není dotykový, jo, v žádném případě. Ale co byla výhoda u téhle kamery, že to mělo světlo, jo. Možná ukážu, předvedu, takhle se to zaplo, jo, modrá obrazovečka, potom jste mohli přepínat tady nahoře. A tady, když jsem dal light, ne, jo, light, ano, už to svítí. A prostě takhle, ne? A to je ideální prostě do sklepa takhle. A je tu prostě i noční režim v téhle kameře, takže špičková kamera od rodičů samozřejmě nebyla moje, nevlastnil jsem jí. A mamka říkala, že si ji snad koupila na 30, což je drsné úplně, jo. Drsný. A já kdybych neměl samozřejmě ty kamery už dříve, tak si teď pořídím třeba na 30, tahle tu solidní, ale v té době byla jiná doba, no. Nebylo to tak jednoduché získat prostě tak dobrou věc, jako je kamera. Tak vypnu to, až to tady nehučí. A pojďme dále. Dále, a to už jsem si koupil já, svoje. Já jsem si koupil tady tu malou Sony Handycam kameru, jo. Takhle jsem to otevřel ručně a prostě jsem natáčel, jo. Taky měla display, to je důležité. A byla nabíjena baterií. Takovouhle special Sony a to se mi na tom líbí, že ta baterie, která je tady u mé starší kamery, tak jde i na tu nejnovější, kterou právě natáčím, jo. Stále jsem u Sony Handycam kamer, nemám foťáky nebo takhle, zatím to nevedu, možná časem přepnu na foťáky, ale zatím mě vyhovují kamery. Tahle kamera má výhodu, že je strašně malá, jo. To se nezdá, ale fakt jako strašně malá kamera, takže ji můžete brát na akce, můžete je brát jako na chaty, na nějaké dovolené a tak do Chorvatska ideální. Nikdo se pro vás nekouká, jak když jste měli prostě tuhle velkou kameru a natáčeli jako kdyby film, tak při tohle kamerce, když si tohle něco natočíte, nějakou tu zábavu, nějaké ty vlny a takhle třeba u moře, tak prostě nikdo po vás ani neštěkne, protože je to taková malá přenosná věcička, kterou můžete schovat kdekoliv a prostě si ji vzít kamkoliv. Paráda. Paráda.
On samozřejmě kvalitativně je to jenom HDčko, jo. Což jsem si myslel, že si polepším v tom, že si koupím ještě menší kameru na dovolenou. A teď předbíhám trošku, protože dříve, než jsem si koupil tuhle kameru, kterou vám teď ukážu, tak jsem si koupil právě tu, kterou natáčím. Takže tahle přišla až poslední a je to GoPro. GoPro jsem si koupil až poslední jako do sbírky svých kamer, ale neuspokojila mě, jo? A to tím, že ty záběry, které točí, jsou sice vypuklé a takhle, ale prostě nejsou tak kvalitativně dobré, jak záběr od Sony. Nevím, čím to je, jestli to tou čočkou nebo čím, ale prostě jak se to dá do toho studia editačního, prostě na nějakého programu, počítači, a chcete stříhat a propojit záběry ze Sony kamery a ze záběry z GoPro, tak je to velice složité, protože ty záběry z GoPro jsou hodně slabé, rozmazané, při jakémkoliv nastavení to prostě není dobré. Samozřejmě je to jenom akční kamera, je hodně malá, takže lidi by se neměli stěžovat, ale přece jen jsem čekal trošku větší kvalitu, jo. A i zvukově jsem čekal trošku větší kvalitu, protože každý šum tam jde slyšet a prostě GoPro mě zklamalo. Já jsem to jednou na dovolené, ale od té doby to moc nepoužívám. Jako na nějaké záběry jsem to ještě použil, ale jak jsem zkoušel, ale prostě mě zklamalo. Čekal jsem od toho víc, čekal jsem, že ho budu častěji používat a že mi vlastně nahradí tuhle tu kamerku, ale není to až tak jednoznačná volba, jo. A i kvůli tomu zvuku, prostě když chcete nahrávat něco na dovolené, tak strašně špatný zvuk. A strašně i ty záběry, některé jsou rozmazané a takhle. Není to dobré, není to dobrá volba, už bych do toho znova nešel. A tak, no. Ale přesuneme se na tu kameru, kterou jsem si koupil přímo na natáčení, na profesionální trošku natáčení s výbornou kvalitou, a to je tahle kamera. A líbí se mi na ní, že zde jde připojit externí mikrofon, že to má takový držák i na něj nahoře, jako některé foťáky samozřejmě. Potom se mi líbí na té kameře to, že jde natáčet i ve 4K, i když v malé frekvenci snímku 30, a to je hodně špatné na video, na YouTube, protože divák musí čekat, než najede 4K třeba, jo, a potom se mu tak nějak sekám, takže není to takové plynulé, jak když natáčím v HDčku a tak, no, takže proto raději natáčím v HDčku a to 4K moc nepoužívám a zpomalené záběry ve 4Kčku taky nejsou dobré, tak to mě zklamalo. Je tam strašně dobrá stabilizace u téhle kamery. Až mě to samotného překvapilo s některýma záběrama, co ostatní na YouTube mají úplně roztřesené, tak tahle kamera si úplně hravě poradí, což jsem příjemně překvapen. Je tam strašně hodně funkcí, na některé jsem ještě ani nepřišel. A nyní jsem vlastně tuhle kameru spojil s mikrofonem Rode, s kterým si zatím ještě úplně ho nevím zkrotit, jo, nevím si s ním rady. Ale tak časem snad to zkrotím a bude i zvuk úplně nejlepší topový, protože samotný zvuk z kamery, je tam napsané 5.1 zvuk a fakt to se zabere celou místnost a je takový hodně s ozvěnou. Ale jako na venku to až tak moc nevadí, jako je tam kvalitní hodně zvuk, jo, ale když chcete trošku profi zvuk, tak třeba tam ten externí mikrofon dát, ale jinak na akcích nebo takhle, nebo přírodu, když natáčíte, tak to snímá hodně dobře ten zvuk, což jsem byl taky překvapen a hodně dlouho jsem používal normálně ten zvuk jenom z kamery. Tak tohle by bylo vše o kamerách, které jsem používal a s kterýma jsem točil a budu točit. A já se s váma loučím a čišť!